Dovolte pár slov na začátek. Jsme v chrámu svatého Bartoloměje ve velmi zajímavé gotické stavbě v naší chodbě, v něčem, co město Kolín jednoznačně symbolizuje. Volby byly 2018. Já jsem vám A co jsem slíbil, že tady zůstanou a zůstal jsem. Všem, už vás jako nepoznávám v tom davu, kteří jste se mnou v tomto počasí absolvovali celou vycházku po kolínských památkách poslední 2 hodiny. To, že vás bylo minimálně přes 200, možná 300, je pro mě neuvěřitelně milý překvapení a vidím, že jste to asi chtěli. Teď si užijte, prosím, otevřenou Kvokovu ulici a užijte si celý Kvokův Kolín, který zítra začíná velkolepým programem, který pojede až do neděle. Já doufám, že stejný počet lidí uvidíme na Karlově náměstí. Letos jedna pozitivní zpráva, která doufám, že přispěje k tomu, aby to náměstí bylo úplně plné. Kvokův Kolín je poprvé po dlouhých letech zdarma, a to vstup do jakýchkoliv prostor, takže přijďte, bude se tady žít, užívat, užijte si to i tady na otevřeném Kvokově ostrově a já s dovolením už zmizím, protože v tomto už opravdu nejde vydržet ani o minutu déle. Ať žije Kvokův Kolín, ať žije Kolín, mějte se.